Bebínku, jak se ti stojí do okna? Fuj, sávo. Ráj pro sebe, vrahy. No, to jo. Ale tam lička je nevaliká, koukej. Vado. Tam je vlastně tento centrum. Tam je ten Victoria Peak, myslím, tam jak je ta velká kulatá budova. To byla nějaká, já nevím, neznámá, to nějaká byla nejvyšší budova jeden čas. Asi před 30 lety. No. Víš co, já nevím, jako, jak myslíš, že bych mývají, co by si chtěla si jako... Já si to tady natočím, jak to tady vypadá malinkatej pokoj. A když zase na ty poměry tady není velké, až nás máme do toho Andy, do toho jeho apartmánu. To já jsem čekala, že ten pokoj bude menší, jsem viděla tady ty sluchátky. Holky, neskákejte!